Ahoj farmáři, vítejte u dalšího videjka z mapy Haut Baileron. Máme tady neděli, je nás tady, kolik jsem koukal, 6 nebo 7 dokonce, 2, 4, 6, 8. Honzik se dokonce přihlásil s Xboxem, což je zázrak malej. Konzole. A budeme tvořit teda co tady dneska, kluci? Koukal jsem, že jste na jedničce a na 43. Už jsme na 8 a 43 a budu se tvoriť misie a bude obrábanie našho poľa číslo 37, malo by tam byť mulčovanie po čiroku, orba a tak ďalej. Čo sa stihne počas tohto streamu? Pardon, nie streamu, videa. Tak jo, takže si užijte videjko a príjemnú zábavu. Sám předseda východňárský tady na kombajnu. Aha. Špinavý jak prase. No počkej, tak ja som si ho nezašpinil, ja som si ho očistil, jak som končil a niekto mi tu v ňom rajtoval. Taký špinavý bol, keď som ho presúval. Taký špinavý bol, keď som ho rajtoval. Ja čekal si, že sa niekto prizná, kto už pidel, že? Hej, hej, no však práve. Ja som v tom nesedel. No ja som tu není. Keď som ho zo štvorky bral, tak bol špinavý. Tady dobre, kúcham, bol za štvorky, ale bol na Fire and Ball na farme. Taký špinavý bol, keď som bol skončil robotu. Aha, takže tako. Tady už sa mi to rozšířilo. Zmizela ta cesta tady odsaď a je to tady teda spojený, ta louka, super. Ja som nebol v hrade, ja som bol dneska na Ďakovým Bardejove. Len náskok? No, točku, hej. Šiel som ráno o 10:30 a prišiel som okolo a neviem okolo nejaké 5. alebo jak. Sklička som domov viezdol, to tak bolo, také lasy špas sklička na zavaraninu sestre a od kamaráta som priviezol ono, toto, jak som dajú do peca. Brikety, peletky? Brikety, hej. Já jenom teda ještě připomenu, že se jedná o fanouškovský server, takže kromě Honzy Kořínka s Xboxem je tady s náma ještě Kamen. Zde je zdar. Tady ho máte na odvozu, taky jeden z fanoušků. A myslím, že jsem viděl někde ještě Frantu Tesaře, ale ten je nějaký mutlej. Ale tady asi není ve hře, či? To já nevím, či je tu. Ne, není ve hře, ale vím, že na Discordu byl, celou dobu byl ticho jak pěna. Tak jsem myslel, že čeká, že půjde sem potom na Francii a taky tady není. Tam jestli tam ještě je, jo je tam, akorát je mutli. No. Mhm. Franto. Co se stalo? Jo, jinak, že to si povšimnou, že právě tam naskočilo zakázka na poli 21 dokončená, protože máme ještě rozdělání brambory na 21. Ale jakoby jenom přijatá mise. A nějak to zase načítá, prostě když to je na stejném výkupu, tak no, to jasně. Se načítá. Stejný výkup, jak to dopadlo minule s těma žítama, nebo co to bylo? To taky bylo asi dokončeno. Tři pole do jednoho, že jo? Hej, dokončené bylo. A ono to pak zvykne dělat rotiku, že jo, že pak nejde splnit a podobně. No, vyřešili jsme to k spokojnosti, prosím. Hako si? 8-2. Dobre. A to ešte... To bude skoro remíza, nie? Skoro. 8-5 je. Ondro, dobre. Už idú. Podávam tu 16-ku, daj ne, Miro. Ale prebeň. Hej, hneď ideme za Radom, jak sme tu hore, tak ideme dole. Rado tu dole. Je tu Salmo a Sato? Nie. Dobre, Salmonello Sato? No, ozaj. Farmári, ako to vyzerá u vás tam na východe? Koľko škôl sa ide zatvárať? No, v Kešmarku zatiaľ je zatvorená len jedna, hej. To je tá Mirková. Mhm. Ale im dali distančné štúdium, čiže... Hej, to akože to očakávam aj ja doma, takže... Lebo dneska už bola informácia u prvákov, že... Dajte vedieť, ktoré dieťa sa nezúčastní v škole, ja som automaticky napíšal, že moji prídu, čiže
To tam nemalo byť, ale v pohode. No mal si napísať neprídu, a už by si mal pokoj. Hej. Ale vy si máte z toho srandu, ale u nás teda není, není pandemie, ale v rámci úspor normálně ano. Učitelka zavedla, že děti si udělali takový adventní kalendář, kde měli různý jakoby úkoly a tohle. A jedno z těch okýnek v tom adventním kalendáři bylo, nemusím přijít do školy. Takže si vybrali čtvrtek a prostě ve čtvrtek nešli do školy. Odhlásili obědy a nešli. Zde. Akože celá třída? No jasně, celá třída. Však dobré, no tak super. A vy jste mali starosti, ne? Ne, tak moje Karolina byla stejně nemocná, takže to měla úplně, jí to bylo úplně jedno. Ale byla určitě nasrata, nebo je to nevyšlo? No právě, že byla doma kvůli nemoci a ne kvůli tomu, že mohla zůstat doma dobrovolně. Tak to máš ještě dobré, lenže já mám dvoch a obidva já musím zůstat doma, manželka robí dennu, já mám dennu, sice až od útorka, ale... A máš krátku reťaz. No. Som zvedavý, jak to dopadne, no. Tak jestli chceš, tak my ti postrážíme Miru tady na Discordu, aby nebyl online. Papi. Naposledy bol so mnou a nestiažoval sa. A nebo řekni Ferkovi, Ferko to má taky k vám kousek, ne, tak ať tě přijede pohlídat. Stanko má to posledné. Káso má to najbližšie. Nie, Stanko má to najbližšie. Tak Stanko pojde. Tak Stanko, pojdeš nakrmit ve tři a v 7 ráno budeš u Míry. Druhá šichta. Ne, ať ho ve tři veme sebou. No, to by byl těž dobrý napad. A Honzo, Honzo, nezdáš sa? Honzo, nezdáš sa? A nemal by z toho zažitok? Tak mal by, ale v tom by pochopil, čo je robota už konečne, vieš? Aj. A hej, veď po otcovom vzore, čo sa zašíva, tak akože ozaj asi nevie. Ale prestaň. Miro, po hodine by povedal, stačilo, idem domov. Aspoň by potom išiel do školy ďalej, vieš. To by... Marko, koľko máš? Taký zažitok by mu možno aj prostel. 2-1. Ale je tomu x let zpátky, už hodně x, že kluka už mám na střední, tak ještě na základní škole měli psát něco jako o rodičích, co dělají rodiče. A můj syn tam napsal, můj táta nedělá nic, celý den sedí v kanceláři u počítače. Tak jsem říkal, když mi to učitelka četla, říkám, to si nedělá sradu, tak jsem přišel domů. A říkám, co si jako myslíš, že tam dělám v té práci? Však máma říkala, že tam koukáš na videa. A říkám, to jsi tam doma nenapsal do toho, tý učitelce. Normálně napsal fakt regulárně učitelce, táta nedělá nic, sedí jenom v kanceláři, kouká do počítače. No ale keby tam napísal, vydělává tolik, že nemusím chodit já do školy, či do roboty, tak to by tě potěšilo. Já bych to viděl, že to možná tenkrát vzniklo z nějaký debaty s manželkou, kdy asi syn slyšel vedle spokoje, celý den nic neděláš, sedíš jenom u počítače a pak tady děláš unavenýho nebo něco takového, víš. No, tak takže si to převzal z toho, že? Mm-hmm. A to samo podle mě vrilo až tam dozadu. Takže bacha na to, manželky, co říkají tím dětem. Ale tak zase. Je to super. A ty, vieš, to je jedno, ale to dieťaťo, keď niečo povieš, ono si aj tak ponechá tú svoju myšlienku. Presne. Nie tú, čo ty chceš, aby si ponechalo. Vieš. Ono si to aj tak preloží po svojom. Samozrejme. Tak. Aha, zase nás na to sleduje, pozor na to. A potichu. Tak on je väčšinou potichu. Tak on nebude hlasiť, že je tam. Lebo čaká, kedy dačo domrvím zase. Aby mali fanúšikovia o čom rozprávať. Máš pušku, Ferko? Nie, nemám pušku. Pivo mám, ale letím. Pušku nemám. Nehač po ňom, nehač po ňom prázdne láhve, to sú drahší. Ako na bojnice. Je, na zranciku, tak proto ste říkal, ty mu děláš odvozce. Jo, dělám, no. Čekám, až sa napím. Môžem po ňom hodiť brambor, ale to asi nepomôže. Ja som dneska byl chvíli na PV County a tam taky zrovna vyhorávam brambory. A je vtipný, že tam, ja tam mám ty vlečky, takový ty 19, takový ty zelený, že jo. Co nemají, nemají tu točnu, ale mají normálně tu spodní, jak se to jmenuje, Ondro? Spodný záves? Asi, hej. Mm-hmm. A oni mají 21 000, že jo, kapacitu, nebo 21,5.
A tenhle ten vyorávač na brambory z těch 19, ten, když se naplní, tak má něco kolem 90 tisíc, jo, tu kapacitu, takže prostě přijede ten vlek k němu, on do něj plivne těch 21, vlek jede dopryč a on se suverénně plní na, jo, ten Grim. Takže kolikrát musí mít třeba 3 odvozce na něj, aby se stihl vůbec vyprazňovat. Mhm. Myslíš, že má taký záväz, ako... Však ako tu, na týchto... Jo, oných, ako, tady má, ako má tady Honza Kořínek, no, přesne tyhle ty sú závesy tam. No. Respektíve, ako mala tá stará STS vleška, ktorú používate na... Na Francii, či na čom to? 19. Na Itálii, nie, 20. či? Na Itálii, áno. Tá Mirková obľúbená, nie? Áno. No tak tie, ktoré v tých rokoch... ZDTčko? Prosím? ZDTčko, alebo Opavak? Opavák. Opavák. No to je ako stejný systém. Ale to je STS Opava, nie? Či? Ako je to? STS, áno. Dobre si pamätám z módu, že to je vlastne STS. Ono by to malo takéši špecifický význam, ako slova Kačena, ako tomu dal názov, hej, to volá potom Kačenka. Mhm. No ty ho máš aký, tenhle ten záväz na tom? Juj! Bá! Já tam mám ty vlečky schválně na tom, protože ten autodrive, on teda umí perfektně i s tou točnou, jo, zacouvat ten autodrive. Ale já se to furt bojím, že s tímhletím přeci jenom se to couvá líp, a když to jezdí automaty, tak aby tam nevznikly nějaký kolize nebo něco, že jo, tak jim dávám tyhle ty vleky. Že ten vlek přeci jenom při tom couvání umí udělat paseku. Já je Lordík se bojí, že by to musel couvat sám. No tak ne, ale musel by si furt skákat po mapě a hlídat, jestli se nikdo jiný než prajcnu, že jo. Ani hned jsem tu jdem pozrat do pece. Nieže zhoríš? Čo ideš tam, položiť leba? Myslím, že to je inček z pohádky. Lapi, on povie spece, ale išiel kúknúť do rúry, že či sa už to kurče upieklo, vieš? No to je práve to, že v slovenštine pec nieco iného než u nás, že? Tam teda spadlo, když se zpívá, pec nám spadla. Pec nám spadla, rozpadla sa pec. Lebo v minulosti boli murované šporáky a pece. Také dačo, aká kľaky. Vlastne. To. Tak sa, keď sa o tú pec nestaráš, spadne. Tak sa rozpadne a spadne. Jak sa rekne kominík třeba po slovensky? Kominár. Jo, aha, tak to je jednoduchý. To sa dá odvodiť, no. Tak já, že jsem si vzpomněl teďko, že zedník je murár, že jo, tak to nemá vůbec ze zedničinou nic, tak jsem si říkal, jak se asi... Zedník byl hokejista. Já vím, a Kirby hraje FNL, veď. No hej, nenám já jsem taky nedávno hrál NHL. Ale mám projezdit aspoň nějaký koně teda nebo něco, ať něco dělám? Oni jsou ještě projezdění od minulého streamu. Jo, aha, tak dobře. Můžeš lítat. Ale můžeš se podívat, je tam novej. Kůň. A toho starého si dal kde? Žádný starý, je nikam nedal. On nemal. La Saláma. Ale. Mirko dal do Salámu koně. A já jsem ho utopil. Tak už to dva Salámu. Ale tak já se čestně přiznám. On napsaný, že ve stáji je místo, tak to byl ten Ferkův utopený kůň. No. Lebo ja som si myslel, že Mirko KS má dvoch koňoch. Lebo dačo tam... Jaj, takže Mirko KS to bol ten utopený. Hej, hej. Akože nechcem povedať, ale že ešte šťastie, že to bol Mirko koň. Tak on dával tomu koňu piť to svoje maďarské víno, že? Lebo keby to bol kasov koň, tak možno mám aj výpoveď. Jedete babičku, jo? Áno, prosím, pekne. To mě dojalo to video, teda nechci mluvit o politice, ale jak se optali ty děti v té škole, kolik má kráva žaludku. A čo povedal? Jako majitel Agrofertu, což? Teda nevědět, kolik má kráva žaludku a na co jsou, to což žaludku, a že řekli, že se tam dělá mlíko, ty vole. No, tak to taky, to bylo vědět. Ale
to aspoň to vidíš, jak to je odvodené na Slovensku. Náš minister, neviem, čoho to síce bol, pán Budaj, hej, povedal, že medveď je vegetarián, hej? Takže... Aha. Čiže keď ťa napadne, tak ťa napadol len z toho, že si chcel z teba urobiť jahodu, hej? Asi. Lordík, ale asi sa tešíte, že budete mať, že ho budete mať za prezidenta. Jasné, zase je to krok blíž k vám. No super, aspoň sa znovu spojíme. Počkej, on z toho chce udělat jako Slovenskou republiku, jo, komplet, jako celou. To bychom se učili novou hymnu. Ale nie. Tak vám teď, jak padla ta vláda, ne, tak by se vám hodili nějaký cený rady určitě. No jasné. Hej, ako padla z neba, ha? A tak není tak zle, aby nemohlo byť horšie, zase povedzme si. No. Zase černý auto, a ty bacha. A teď byste si měli dát všichni trestní dvakrát po ulici. Ono je to to, ono je to ale všude, že jo? Toho se taky ptali Pavla. Nebo respektive ptali se nějaký, vlastně nevím, ptali se Pavla, kecám. Ptali se nějakýho pána, nějaká anketa, a oni se ho ptali, kterýho prezidenta, a on říkal, že Pavla by tam teda rozhodně nedával, že to je generál, tak ten nemá v politice co dělat. Že generál by měl velet vojákům a ne politice. A to, že prezident je nejvyšší vojenská hodnost, ale to už mu nic neříká. Dobré, keď u nás může bývalý vojak mať na krku mal na krku zdravotníctvo, tak to už je asi všetko podľa. Tak my jsme zase měli ministra čeho vnitra, myslím, RC, že? Takže to máš jedno. Zabudol jsem dopovedať, Mirec, že minister obrany bol člověk s modrou knižkou. Hej, a no. SBS-kar. To je už dobré potom. To je pracované, no. Minister školstva, kadeřník bývalý. A že my jsme měli toho, ne, my jsme měli předsedu vlády, že jo, Eisenboňáka, že jo. Gross byl, že jo, ten. A jo, on byl nějaký výpravčí, no. Něco. Mirko, tak to by se mohl říct, to by se mohl být minister zdravotnictva a já. No. Ty můžeš být prezident, no, je to na funkci prezidenta. A tak říkám, že standard byl Schimfira, no. Anarchia. No my sme mali tiež vypravčíka za toho ministra. Vyhybkára, nie? To bol Vyhybkára, áno, Vyhybkár. Spiske Bel robil na stanici. Jak sa jmenoval ten, jak teďko dělá toho, on je teda zubar, že jo, normálne. A dělá toho předsedu zubařů, že jo. Taky byl v politice. Nevíš, Andro? Šmučler, ne, ale jo. ten nebyl v politice, ten byl v Ačku, nebo měl nějaký ten diskuzní. Pořád Budka, vole, ne? To jmenovalo. Jo. Bude to letí všechno, veď. Takový pořád kotelílkový, veď. Ale on je, Mirko, on na novo si chce založit stranu. Vyhýbkárně. Já viem. Vieš, to máme všetci po chlebe, bo nás hodí na vedlejšiu kolej. Ale ještě nemůžem založit stranu, ještě je nás 7 tisíc. Kolky mám? Počkej, na stranu nepotřebuješ 50 tisíc podpisů, to je na prezidenta vlastně. Máme zatím jenom 1000, že jo, fanoušků, nebo 1100, tak nemůžeme. Mirko, ale dobré, možné nám dať aj na vedlejšiu, ale horšie by bolo, keby nás dať na slepú kolej. No, však to je to isté, vedlejšia a slepa. Povedla, že sa už nikdy nedostaneš. Musíš čakať, kým prejde tá hlavná. Počúvajte, ešte na vedľajšej kolegy postavia tunel a tu bude ešte ten sranda. No tak to hej. Tak ale my sme odborníci v tunelovaní. No však, dále. My 10 rokov stávame jeden tunel, či koľko už. Aj, a pritom tu každý tunel tuneluje. Každá vláda tuneluje a jeden tunel. Máme takých tunelárov, že pri samáčku, keby sa pustili do roboty, tak... Máme tunel stáďal až do Číny, hej? No ale... Myslím si, že keby sa pustili do tuneloch, tak nemáme diaľnicu Bratislava-Košice, ale tunel Bratislava-Košice. Vieš, neviem, že keby si chceli postavať tunel do Číny,
Tak my by sme začali stavať, my by sme od Bratislavy došli do Michalovec, začínanie už by bolo pri Michalovcach z druhej strany. Hej, to máš pravdu. Tá bílá Valtra je fakt pekná. A vypadá, že si ani nešpiní na podebře, nejaká podezřele čistá. Lebo kasa si umie. Ne, to není kasová, to je zmysel. Ja aj tak preto je čistá. Technika z mise, že se nešpiní? Je, tak to fair commander vyhráváš taky, že jo, v mise. To by měl být zasraný, jako pravda. Myslím, že je, no, jsem tam byl před chvílí se na něj podívat, ale nejsem si úplně jistý, ale myslím, že je. Ten je zasraný jako svině. Ale ten aj něco robí, tak bude to je zasraný. Kuš, nebo tě zrazí. Kuš. Ja som šiel dneska cez tunel Branisko, no taký prach vnútri v tom tunele. A bol otvorený? Hej, no, už tak si pôjdem takedy. Na budúci týždeň čo nebudú čistiť, bo tam normálne prachu. Zase? Bude 2 týždne zatvorený? Tie naše tunely sú viacej zatvorené ako otvorené. Ale u nás sa normálne tyhle ty tunely čistí normálne vo víkendu přes noc. Táhne sa to vždycky do jednoho pruhu. Vím, že Branisko je jenom jakoby jednosměrný, je, jo, jedna jeden stuch, tam druhý, jo, takhle, tak jeden tubus jenom. No, je tam připravený druhý, já jsem myslel tady u nás, Ondro, že tunely, co jsou normálně. 9-7. Kadra rotínem, že jo. Takový všadě, jo, všadě, všadě většinou v noci. Koliko mají u vás kilometra tohle té tunelu? Jaké jsou to nevím. Jo, ten Branisko má 5 kilometrů. Má víc než 600 km má. 9-7. Hej, hej. No. Kamen? Išiel do kotolne. Aha, tak aj jdu. Já jsem se tady hezky se postavil na seřadiště a on tady není. Nepotřeboval jsi ani při velkom kolese vzadu? Myslím si. Tak, Zlíchovský tunel je dlouhý, nějaký málo, ne, 195 metrů. To je ten jeden, já si nepamatuji, jak se jmenuje ten druhý. Ten jeden je kratší a ten druhý je delší, ale ty brdě, jak se jmenuje ten druhý? Můžeš, Ferko. Radši pozri metr pod Prahu, ta... Počkejte, blbost, Zlíchovské je dole, to je dole, jo, tak to je tady dole u toho, u Smíchova. Já se jak se jmenuje ty druhý, počkej. Lochkovský, to jsem si splet, jeden je Lochkovský tunel, no. A druhý je Komořanský, tak počkej, to najdu. Ty vole. Pána, ty tunely v maju. No to je tady na obchvatu, no. A my jsme mali mať metro, a nemáme. Lochkovský ako... tunel, tak to nic moc, to je 1620 metrů, takže kilometr a půl. A Komořanský schválně. No už jsem tu. Nevadí. Nevadí. No s mojou dĺžkou 4975 metrov je v súčasnosti najdlhším prevádzkovaným dopravným tunelom na Slovensku. Asi, ale ten druhý Komořanský má 1972, takže necelý dva. Jedině, že bych se ti podíval, jak je Blanka na tom. Casa Blanca? Jo. Tunel Blanca 6382 metrů. Nejdelší tunelem v České republice. A nejdelším městským tunelem v Evropě. Takže Blanca má 6-3. Čo, stále nič? Kaso? 6 kilometrů? 6-3, no. Nič, no. Ti to dneska jde jako noty na bubon. Som skúšal odinštalovať ten Elite Dangerous, lebo sa mi zdá, že to robil odkedy som to nainštaloval, ale... Ja mi otvoří kolo. Ale mne je hlavne divný, že si to spustí chvíli tady seš a pak ti to vykopne. Víš, že ti to normálne i načte, jako, to je divný.
No, je dokonce. A v logu nic nemáš, jo? Když to pak vypneš. Vordi, koľko máš z eventu, prosím ťa? Parko, vôbec nic, ešte sa k tomu dostal. Po Vánocích. Môžu po Vánocích, nebo kde to končí? V januári. 15. Jo. Tak medzi svátkama to spolu odjedem, co? Ja viem, že ty už to máš, ale... Ja ešte nemám, ale už mám 7 z 15. Po svátkách pojezdíme, to sa k tomu nejak dostanú. A čo myslíš, ETS-ko či ATS-ko? ETS-ko. ITS-ko, hej? ATS-ko nemám. Hej. Ferry, koľko máš? 7, říkal, ne? A ale... neviem, koľkých je dohromady. 15, ale teraz myslím percentá na zemiakoch. 30, 3-0 je. Ty, Bedo Míro, ty máš vyměnej vejfúk, ne, nahoře? No jasno, už bol deravý, už ho trebalo vymeniť. To leskne. A ten náš tunel Bôrik má 999. Už nemohli tam ten metr dejak dorobiť, ne? Že by mal hromne tisíc. Primurovať mohli z druhej strany. Třeba sa za 1000 platí ako mín, nebo víc naopak. Ale chlapci, viete, zaujímavé je to, že od nového roka bude o 10 eur drahšia diaľničná známka. A to si nedeje vôbec radnú, pretože mne Diera říká, že ste sa bavili o tom, že má byť od roku, neviem, jestli 2023, nebo od ktorýho, dvojnásobná místo 1500, 3000 tady u nás. Takže to už ste sa zbláznili. To je docela hustý. To som říkal, Diero, opravdu, nesplesce sa, to není možný. Že ne, teďko teda, 23 bude, teďko to je hovadina, takže ten další, 24 nebo 25, neviem, ktorý. Ale že potom nejde nejaká reportáž nebo něco, že slyšel, že to bude jako masakr, no. Tak budu chodit na černo lidé po dělnicích. A tomu nic zvednou i ty pokuty, že jo, to je jasný. To se tě neoplatí na černo. Ten, kdo bude musieť, tak si dělničnou koupí, no, jasný, a ten, čo nebude musieť, tak ten bude sedět doma. A nebo se zase přetížej ty silnice po těch vesnicích, že lidi budou radši jezdit po okresce, že jo. Jasné. Radšej za tú cestu, keď máš ísť o 30 km dlhšie, tak furt aj tak ešte prevládajú dieslaky. Tak ťa to vyjde furt lacnejšie, ako keď máš chodiť po tej diaľnici, hra za čas. Áno. Lebo u nás třeba, když jedeš jakoby, po diaľnici do Prahy, alebo jedeš po okreskách do Prahy, tak jakoby vzdálenost je plus minus stejná, protože to vede podobnými úsekama a části i musíš i po nespoplatěných úsekách dálnice, ale prostě jakoby kilometrově je to jenom po kousek míň po dálnici, ale máš to třeba dvojnásobnou jakoby časovou vzdálenost, že? Protože prostě jedeš průměrně tak 70. Mm-hmm. Takže jakoby, ale tak spoustě lidem se to asi vyplatí pak, no. Je to radši o hodinu díl. Potom Lordík, ak sa nemenil kurz, tak počkaj, pozrieme menu. Dnešné menu? Hej, alebo zajtrajšie menu. Alebo zajtrajšie menu. Ale Stanka asi stáhla kuchyne. Nebo hledá ty tunely furt. No tak, Lordík, z mojej strany by ti malo prísť okolo 509 kačiek. Teraz keď to prepočítava. Uvidíme, co na to přepočet kurzu a čo nebyl rozdíl, no. Uvidíme, a moc se můžu podívat, on to možná přišlo, ne, o víkendu. Dneska už i při víkendu převádějí, či? No, nevím, ako je to medzi štátnymi. Že ako je to medzi štátnymi bankami.
Jirko, u tvý mikiny mi včera ukazovalo, že je na cestě k příjemci. Včera večer jsem říkal, že by v sobotu u vás rozváželi kurýři balíčky. Přes svátky, ano. Chodil, lebo mu já čakal v nějakom DP. A som pozeral, neviem si, áno, to bolo alebo včera ešte, bola v DP. A pre chvíľkou som kúkal a zase, ako fúr je v DP. Hoska, díkoj, došla, pretože to bolo do Zboxu, že jo? Ondro, no. Máš plné? Jo. Paráda. Počne ako do vyhorávača na chvíľu. Ešte mi ostalo 103 litrov. Lordi, koľko má ku tebe omeno skat? Cokolik má? Kilometrů? Hej. To nevím, kolik to může být Ondra do Jeseníku z Prahy. 300 pade? No, přes 300 určitě. No nahoru jsem jezdil do Štemberka, jsem jezdil, tak to bylo 330, že jo? Takže počítám, že ten Jeseník ještě z toho Štemberka nahoru kousek je. No ještě se vám kus z Jeseníka k němu, že jo? Je. Teraz sa to už naťahlo, lebo to už tu tá ohlnová diera, vieš, to už také počasie blbe, to už naťahnuté to má kilometre. Tak ešte to neprišlo teda, kámen. Dobre, nevadí. No ja som říkal, že stejná to počkám. On ešte kaso říkal, že nieco bude posílať, tak ja počkám, až to přijde, abych to pak odeslal najednou, že? Když se to říkalo v pátek, tak chápu, že přes víkend to prostě nedošlo, že jo, tak já počkám a odešlo to za mě jak v pondělí nebo tak. No, pojď. Já nevím, kdybych náhodou si chcel robit nějaký sumár, ne? Zveřejníme ve středu na streamu. Nech to. Jo, ale kolega byl nadšený už po tom prvním streamu, říkal, že tam byl večer a to se vybral nějakých těch v podstatě asi 2400 a to ještě ani v tu chvíli teda jsem nevěděl, že ještě Péťa poslal 2,5, že jo, sám, přímo tam. Tak jsem mu to říkal, že se, a on, já jsem tam byl nakonec, to je neuvěřitelný. A ještě poslal někdo člověče 2,5, není to někdo od vás? A řekl mi to jméno, co je na tom transparentním účtu, říkám, jo, to je náš Péťa. Říkám, no tak to znamená, že už teď vlastně se vám podařilo vybrat 5000, to je super pro ty děti, že jo. Já jsem to tam čet, že 1000 korun stojí jedna ta večeře v tom jednom domově. Tak jsme vlastně pro všech těch 5 domovů zajistit večeři. Jedro večerní. No tak to je krásné. Hezký. To je pěkný. Joha, kamen už je vyhorávači. No, Ferry teda zvravil, že nech někdo skočí do něho. Aha, potřebuje vysypat? Ne, netreba, lebo jsem teraz vysypal do tej Valtry, takže tu. No jo, líst. Môžeš odviesť. Dobre. Neviem, či je úplne plná, ale vysypal som tam všetko. Jo, ale na to, že to pole není vaše, hoši, je to mise a je tady 98% k výnosu. To jste tady předtím dělal asi misi na hnojení, ne? Jo, plně pohnojený to bylo, no. Že to Veltra má asi mým koníku, než ten můj klas. No, prepáč, že sedíš v takom. Zuses? Počkej. To já? Ne. A to je z misie traktor. Je vero, dobře jsi to tam říznul. No tak Johnny teraz. Rukáš, tak se otoč Johnny, aby si išel popri mě. Já když jsem za mladá jezdil s tou, s kontejnerkou z AV, tak jsme jezdili taky vždycky potom na parkovišti, nebo když někde bylo místo, že jo, tak si jezdil přes ručku, protože jak si měl sundaný kontejner a měl si vzadu ten hák, tak si měl lehký zadek, úplně lehký zadek, že motor byl vepředu, že jo, tak si vzal vždycky za ručku, že jo, tak ti ta prdel ustřelila, tak vždycky lidi byli úplně zděšený, že AV letí bokem, že jo. No tak jo, kukučky. Já myslím, že pro dnešek se rozloučíme. Kluci statečně makaj. Tanko už se taky vrátil, to bude mít akorát hotový. Mějte se báčně. Děkujeme za sklídnutí a u dalšího videjka nebo příště na streamu se budeme těšit na viděnou. Ahojte.
Tak, ahojte. Ahojte, kukučky. Čau, čau.